1. Zdravím všechny, mé jméno je Luky a vítám vás u dalšího videa a dneska jsem tady s Hromem. Železo, jdu pro železo. Jo, ahoj, nazdar, niga. Hrajeme Bedwars na serveru. Jo, jinak řekl jsem HOZ. železo, ale... Hele, řekl jsem železo, ale nechtěl jsem říct jako... Nechtěl jsem kopírovat. Aha, pěkně jsme skočili do řeči. Jdeme se zahrát Bedwars na serveru HOZ a ten je známý tím, že na tom serveru jsou i diamanty. Ano, takže klasický bedwarský, prostě klasický až na jednu malinkou drobnost. No, je to dobrý. Proč jsem si koupil 45 grilovaného masa? Dáš mi kousek, Jo, dám ti. Pojď sem, já ti dám. Počkej, Chceš? nahoře. Ne, do prdele! Tam bych nešel. Pojď mi to do prdele. No tak už tady zase nejseš. Jsem dole. No právě, tak já jsem šel za tebou nahoru. No tady máš. Už jsem nahoře. Tak na. Ne, jen mi nevyžer ty irony. Díky no. Říkám, jen mi ne. Hej, na, tady máš to žrádlo. Na, tady. Ne, tady máš. Jo, díky. Hej, nahánění Hromyho se stejkem. Jo, a víš, kolik jsem ti dal? 1. Tak, Ne, ty čorko. teď nakoupíme blokemzí Já to stavět. Víš, a vlastně. ještě nakoupíme endstone, abychom mohli odstavit naši krásnou postýlku. A vy si víte, co se na ní. Ježiši, kolik máš těch ironů, prosím tě? 2. Aha, cet. Co jsem tak ještě chtěl říct? Rozhodně jsem do prkna, já jsem to postavil blbě. Rozhodně se chtěl prk. Chtěl jsem se přikovat do prkna. Jo, mám 8. Teď kdybych skočil do vojdu, to by byl docela fail. Máš 8. Aha, proč nemám 9? Já chci mít 9. Já jsem měl 9. Už nemám 9, protože nejsem správný. Protože se spadl do vojdu. Když tak mám texture pack trochu nakombinovaný, je to Star Aura smíchaná s texture packem Cookie Ranga a smíchaná s texture packem, který používá Maravan. Takže takovej triple texture pack. Když Jak neumím stavět. Ježiši! Můžu to stavět spíš já? Čekej. Já to neumím stavět, to je pro nepřátele. Já tě nebudu podkopat. Ne, já to mám. Já už tě nechci podkopat. No. A kdo říkal, že co chci já, ne? Dělej, stavěj. Kam my budeme první na středu? Dělej, tamhle je modrej. Tamhle. Pust tam někam, já umím stavit hodně Podívej, rychle. taběčky. A běž si ho, běž tam, tohle si tam. Dělej, nepodkopu tě, dělej. Dělej, nebo tě podkopu, vole. Ne, jo. Ještě ty musíš se postavit, dělej, stav se. Sakra. Lak, sakra. Jo, mám to. Všechno. Dej mi taky, hej, jako, nebuď lakomej, bro. Jo, Dej já ti mi. dám, a teď potřebujeme nahoru pro dia. Mantíšky. Jsou nahoře, že jo? Ne, nejsou. Fakt? Já malé spadl do lávy. Chceš mi říct, že oni nejsou nahoře? Ne, už je mám. A kde jsou? Tady po bokách. A kolik jich máš? 6. Dáš? To je, já bych si mohl koupit nejlepší luk. Ne, to nechci já. Ale já natáčím. Ale tak já si koupím nejlepší meč. A tak mi dej ty dia. No, zbytek ti dám. No, ale já... Kámo, nedáš mi 4 dia, ta 4, Když mi dáš 6 dia, tak dám ti 2 dia. potřebuji, když mi dáš Ty mi dáš 4 ty.
Dám ti 13 goldů, když mi dáš 6 dia, bacha! Dobře ty. Dej mi ty dia, prosím, já natáčím. Dobře, já si jen dojdu tak si pro ně pojď. Tak OK, už ta tvoje klikatá cesta, já jsem teďka málem spadnul. Papa. Kde jsou ty dia? Tady. Aha, tady jich teda je, mám jeden. Kamon, nedáš mi jich 5 plus? Nedám. Máš vy? On je u nás. On je u nás? Ne, není. A tak jak tě mohl za... Kredlo a spadl jsem. A tak jak ty, že to napsalo, že tě zabil? Že mě hitl. Joha. Ty jo, já potřebuju 4 dia. Jednou jsem se rozhodl, že prostě si jen tak půjdu na ty. Já potřebuju blbý 4 dia. Když je dostanu, tak budu králem celého království. Jednou jsem se rozhodl, že půjdu zaútočit na modrý. No tak jsem se rozhodl a přání se mi splnilo, takže jsme asi vyhráli. Ne, tak nevyhráli. Kam ty? Pusta. Mně chybí 2 diamanty. Když se tady spawne dia, tak tam se taky spawne dia. Aha, a já jsem mrtvej. Help me! Aha, help me, Jet, help me now. Help me. Hej, dívej. Ne, proč se zničil? Protože já už jsem mrtvý. Kámo, nevyjdeš na střed mi pro 1 dia. Mně chybí jeden dia a měl bych nejlepší luk. 1 dia, ale oni nám odkopali cestu. 1 dia. On je jistě, jo, tak je, vyhráli jsme, je mrtvý, já ho zabiju. Ne! Nezabiješ. Hej, ne, kámo, nebudeme ho zabíjet. Ať si udělá taky věci. Já si chci udělat nejlepší. Hej, kámo, prosím, nezabijej ho. Kde je? Jak to mám vědět? Když tady byl, teď mě zabil. Někam odešel asi. Ale kámo, nezabijej ho. Uděláme si nejlepší věci, jo? Tak mi udělat já, zatím jdu po něm. Ne, nechat po něm, nezabijej ho. Nazdar, kámo, nazdar. Ty jsi hodnej kámoš. No, ale máme... Já ti udělám, kámo, dobrý věci, jo? No, takhle. Kámo, já si tady udělám takhle, tohle si tady vezmu, dobré. Potřebuješ, kámo, 1 gold, jo? Tak, mám 19, Sofii, čekej, já jdu do něj. Ne, ber. 19 Sofii, myslím, že by ho mělo zabít. Ty máš 19 Sofí. Já mám luk level 6, meč level 4 a chestplate level 4, krumpáč level 3, jdu na něj. Doufám, že ho nezabiješ. Protože ho chci zabít já. Proč jsem dal ty Sofie? Hej, už jde po něm Sofie. Kámo, jak po něm jdou? Doufám, že to přežije. Kámo, ne, on to přežil. Jo. Ne, nepřežije. Nesmí přežít. Oh! Yes. Yes. Takže jsme vyhráli. GG. Díky tomu, že hra mi zničil postel a já jsem je zabil. OK. Týmová spolupráce. Přesně tak. Tohle video pojmenujeme Dokonalá spolupráce. A govno, ty nemůžeš vědět, jak co pojmenujeme. Pojď kámo na mapu Hero. Hero, to je dobrá mapka. Ach jo. Tam ale bylo víc lidí někde. A pojď do Ďáblové. Jsme ďáblíci. Plus, ať se tam ten týpek připojí do těch druhých. A teď se či, aby se připojil ještě jeden týpek a šel do andělů. Andělíčci, strážníci. Tady zkusím poskočit nějaký ten Los Parkurenzinos.
jo. A to jak mám skočit toto? Jo, je tam u nich. Jo, yes. Začíná to už. Doufám, že se... Jestli to bude... Ne, no, oni snadno někdo. my jsme 3, No protože právě, to je špatně. jeden týpek odešel. Tak ať jde do ní, ať jde k ním, napiš mu. Bež. Napiš ještě Rex v... Aha, já jsem napsal blbě. F, napsal F. Proč? Jo, já jsem připravil. Max Iron. Maximální Iron. A jdeme si pro další výhru. A to je můj Iron. No jasně, že je můj. Já si jdu koupit meč a rovnou se jdeme stavět do středu, ne? Na téhletý mapě většinou vyhráváme, takže... Já si toho zapínám. To není hra. Co to je? Nic. Vůbec nikdo tady nemluví. Za chvilku vypadne, za chvilku to zazvoní. Já natáčím. A mě to nezajímá. Jak to zazvoní, tak končí. Ten moment. Tam půjdu já potom, ty tam nepůjdeš. No, tak se podívej. Direkt. Tak si to do ruky. Polož. No, to už říkat, to je. Polož telefon a vše do ruky. Jele, jdeme do středu, mám už meč level 2, tady vyhodím 3 irons, přesunám pěkně na nic. Oni si teprve staví do středu. Počkej. Hromy, jdem na ně, ne? Oni si teprve staví do středu. Já bych se zatím vylepšil. Čau. Kámo, pojď na ně. No dobře, já si jen udělám meč a krumpáč, takže počkáš? Jeden týpek nemá věci. Ten druhej? Ten dobrý kombo mi naložil. Wow. Ale řeší žádost o vydání sázavského kláštera nebo realistického chrámu v Litomyši. Proč tohle konkrétně trvá tak dlouho? Doufám, že mě neschodí ten týpek. Přeju hezký večer. No, dlouho to trvá především proto, že je třeba vyjasnit všechny obchodné pásy. V případě sázavského Ne, já chcípnu. Help me. protože Ne. Zdrej, já tam jdu k tobě. No, help me. Já mám fakt strašně málo. a samozřejmě celý Ale tohle si ještě dám. otevřený Jo, veřejnost dám. znamená, Musím se No, rychle pojď jdeme. Já nemám ale bloky. Jo, já taky ne. reál mohl, Ale jak si postavíme k jejich posteli? Si tam nakoupíme. ale pokud No tak si běž nakoupit. Já ti kraju. máte velmi dobře, kooperativně a všechny subjekty Tady ten, zabil mě. Já zdravím se. Aha, já jsem ho zabil. Dělej, pojď mi help. Ta naše, tady je. Já ji kraju. Kde je tady? Šťastný tu. Dejte mě. Kupuju bloky. Já je taky koupil. Stavím se nahoru. Jako největší. Nebo jo. A zničíme je naraz. Aha, já nemám ty bloky, no. Kam se stavíš? Už je nahoře. To je na hlavě, víš Tak o to, to? fakt? Tak to znič. Tak to není na hlavě. Prej na ruce. Tak dělám se. A Ty jsi mi to vyžral. nejde. Pane, Tak to mi asi... jako možné. Já mám sluchátka, takže mi to asi urvalo uši. Hele, on je u nás? To nevadí, když nás zabije. To zničí. Ale zabije to už Ne, bylo. ta našeho zabije. Partneři teď mluví o zdanění náhrad nebo On ne, Zvuka. nebo u nás není? jaká Jo, diskuse oni mají mír, nebo co? vůbec nějaká. To já mír nebudu mít. musí trošku pohybovat koaliční ani Ne, aha, já jsem měl 1,5 hapka, takže on mě zabil. Já ho zabilu. a pokud někdo tímto způsobem Nebo ho schodíme do lávy. může Jo! Tyjo, já jsem měla 1,5 srdíčka, takže mě dal na renu. Ale nevadí, vyhráli jsme. Takže 2 vyhrané hry.
Já bych toto video asi mohl... Ještě jednu dáme. Ne, nedáme. Ať to zase není tak dlouhý. Protože když je to dlouhý, tak se na to moc lidí nedívá. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike, ale napište, proč se vám to nelíbilo. A... Čus! Já prostě slyším, jak prostě kolem mě. Tak pozdrav.